Zmizelý obraz bývalé zámecké paní, tento vysoce nemorální obraz nahé pastýřky se po vraždě ztratil, se možná roky ukrývá. Ježišmarja, tamhle někdo leží. Někde na zámku. Já ji viděl, nahou pastýřku. I s dalším tajemstvím. Vévodkyně Anna byla zavražděna toutéž trojhranou dýkou. Nahá pastýřka. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.